Lojza přichází na scénu. By bylo jasno, tak jsem celý mokrý. Já jsem si takovou hlavu, aby mě měl masnou, protože já mám hodně často masnou jako hlavu, já to mám tady to mámě. A teďko, já nevím, jak se jí to dělá, já to jako zkoušet, to fakt tady to jediný zkouším pobolí, jako fakt zkouším pobolí tady to. Takže potom jsem to sekřem, kudu na ty vlasy, nevím jak to, ale zkusíme tu masku. Třeba to pomůže takhle jako masírujte a se určitě se to bude masírovat, že budu muset, že i pomáhá na ty kořínky, takže to takhle zamasíruju. Já se na kousek tady toho, to nevím, co to je, jak se mu říká, ale už to nemám dobré stavu, nemám to vypadá takhle bylo, ale to bylo dobré, ale to asi bez ožužlo zase. Jako tady nic moc nemám teďko, nepoužívám jenom tady to, ale chci si koupit ten CeraVe, takový CeraVe krém, nebo co to je, šampon, pěnidlo, fakt jako, a to by to mi udělalo fakt dobrou pleť. No, jsem na to, ale to takovou trošku rozjetřu. No, trochu mokrou nevadí, jako ono to je jedno. Já se na nikomu nechci líbit, protože už jsem odmítl 5 holek, nepotřebuju žádnou, nepotřebuju nikoho, nepotřebuju nic. Potřebuji jenom vás. Mi stačíte. A teď vlastně jdu do školy, takže nám ukážu na kousíček, samozřejmě já nebudu ukazovat úplně všechno a jako cestu, to samozřejmě nemůžu. Nedělá se to, není to prostě dobrý, že jo, doufám, že si to užívá. Budu rád, když tady dáte like, odběr a zvoneček, protože mi to strašně pomůže. Jak jsem říkal, můžete mě sledovat na Instagramu, kde se jmenuji jako Amiora. Děkuju vám moc, že mě dost z vás chcete takhle podporovat, jak podporujete. Teďko ještě nejsem ve škole, ale za asi 20 minut mi začíná škola, takže musím stihnout ještě autobus, nemůžu vám ukazovat, kde přímo jako jsem, jenom můžete vidět asi trošku pozadí. A já jsem vám chtěl ukázat kousek z toho, jak jsem měl autobuse, protože máme fakt krásné město, ale uvědomil jsem si, že to prostě není vhodný, když natáčím a chci, aby ze mě něco bylo, tak to se prostě nedělá. Ani jiní youtubeři to nedělají, nevím, proč bych to měl jako dělat já. A já sám ozvu, až budu doma. Potom jsem přišel do školy a dostal jsem zprávu od mámy tím, že můžu dělat špagety, takže pojďte se mnou podívat, jak dělám já špagety, jaký na to mám jakoby já recept. Dneska já budu dělat trošku jiný, podle toho, jestli budu mít v lednici mrkev nebo ne. Každý den dělám nějak jinak. Budou to takový boloňský špagety a pojďte se mnou podívat, jak to dělám já. Takže před chvílí jsem si dal vařit vodu a dal jsem tam špagety a teďka si děláme omáčku. Nakrájím si takhle na takový menší kousky cibuli, jo, je to jedno, já dělám takový makový, prostě někdy dělám nějaký a někdy dělám nějaký. Jinak já neumím furt ještě krájet, já umím jako vařit, uvařím ti něco třeba, jakože fakt, ale neumím prostě krájet, to teďka na mě, to prostě dělá špatně, když to dělám, jak to dělají ty profesionály a tak. A teď mi jde prkínko, co jim jde pryč prkínko. No ale když se nám trošku stranou, jo, ono to není tak úplně důležitý, jak to bude všechno nakrájený a tak, to, že stejnak se to nakrájí, teda stejnak se to sní, jo, takže tak. Takže já to mám nakrájený a teď to jdeme dát na pánvičku. Na pánvičku si dám takhle olej, tam se tam tak stačí takhle. Já dělám trošku méně oleje, moje máma tam toho dá jako fakt jako, myslím, že trošku ještě víc. A ono to potom není úplně dobrý. Já jsem tady to všechno úplně, to je pryč, ono to z toho teče. Takže musím rychle setřít a dáme tam rychle tu cibuli. Tak jako by já jsem to tak úplně neuvědomil, ale já jsem tam dal trošku víc oleje, kde já dělám máma, no tak snad to nějak nepokazím, ono to asi úplně nevadí, já to nechám trošku možná i vypařit trochu ten olej a bude to lepší asi. No, ochutnal jsem si chvilku špagety a jsou už udělaný, jenom ještě takové nechám povařit, protože ještě trošičku. My si připravíme maso, to z toho jen takhle vyndám. A vyndám z toho asi trochu nějak ten papír, nebo já to rovnou dám na to. Mám ten papír vlastně tam. No to je jedno, tak já to udělám takhle. To prostě do toho, a do prdele, kurník všechno likadel. Dám to takhle rychle, to vyndám. Tak, mám to vyndaný, skoro. I já vím, že cibulku se mohl dát trošku víc orestovat, ale to nevadí úplně. Jo, si myslím, že ono stejná. To je u nás každému jedno. Ono se špatně míchá, protože já vezmu tu kameru, tak já sám ozvu, ale to budu mít zamíchané.
Jo, a jinak vlastně řeknu vám, co bude jako příští video. Teď to je vlog a potom bude Q&A, anebo můžeme dát anonymní otázky, oznámení otázky, nějak tak se tomu říká, nevím přesně. Ale prostě budete mi prostě psát na Instagram, to se dozvíte na Instagramu, sleduj mě tam, ale i tak radši. A dám na Instagramu vědět, kdy máte mi napsat, vymyslím ještě kam, buď do soukromé zprávy, ale to asi ne, anebo spíš pro video pod nějaký příběh, prostě nějak to musím ještě vymyslet a bude to otázky na mě, jo, protože jeden člověk z prvního videa se mě ptal, jako abych udělal video o tom, kdo jsem a tak, jo, takže mohly by tam být otázky jako kolik ti je let, já nevím, tvůj trapas a úplně všechno, co vás napadne. Může to být i něco fakt trapného, nebo nevím, nějaký fakt divný otázky, úplně všelijaký, je mi to úplně jedno. Takže to vlastně může to být všechno, třeba nevím, jestli jsem zkusil někdy cigaretu, nebo jestli jsem někdy udělal ve škole tajto, nebo jaký byl můj největší problém, můj největší trapas, třeba může to být i otázka, kdy jsem se počural, nebo a prostě taky fakt trapasy. Vím, říkám teďko blbý příklady, ale to není tak blbý příklad, protože vlastně to video bude muset být zajímavý, trochu srandovní, jakože a tak. Je to jenom na vás, jestli jste otázky v kolik chcete, ale sledujte mě na tom Instagramu a tam vám dám o všem vědět. Tam budete vědět úplně o všem, takže budu rád, když tam dáte teda odběr, zvoneček, až vám tam nic neuteče, žádný příběh, žádný reels a úplně všechno, co vydám, tak až vám neuteče, až víte. A předpřipravte si nějaký otázky na mě, úplně o všem, je mi to jedno. A na všechno se budu snažit odpovědět, ale myslím, že odpovím, protože nemám ještě takovou jako fanouškovskou komunitu. Mám tam necelých 100 odběratelů, ale i tak věřím, že tam budete mít určitě hodně nápadů. No a my se vrátíme k tomu vaření, protože se mnou se to přímo asi pálí. No, jakoby trošku. Ne, dobrý. Nepálí se to, no sorry, jestli je to špatný záběr, já to fakt nemůžu, já se snažím, jo, já jsem začátečník teprve. A pro lidi, co to nechápou, nebo jako já vás chápu, jak to myslíte, nebo to, ale mě včera teta řekla, že na to mám dělat pár. Mám vlastně dělat jako pár jedna a že to mám moc dlouhý, to 40 minutový. Ano, je to docela dlouhý, ale vlogy, já jsem včera koukal na mého nejoblíbenějšího youtubera, to je Tadeáš, a koukal jsem se na jeho vlogy a všiml jsem si, že on má vlogy, které jsou třeba hodinu a něco a má to 400 000 jako zhlédnutí a tak. Tak já to chápu, já nebudu mít 400 000 zhlédnutí, ale prostě to lidi baví. A plno z vás si řekli o vlogy, no tak jako já si myslím, že by se to mohli dokoukat do konce. A jestli furt koukáš, tak budu rád, když dáš like a odběr a zvoneček. Jestli to je zaplý, nebo jestli to už jde, nevím jak to je, tak zviditelnění, ale to myslím, že to bude až když budu mít 1000 odběratelů. Protože je to fakt strašně pro mě důležitý. Snažím se dělat nějaký content, něco, co mě fakt baví, něco, co bude bavit i vás. Dokonce včera se vám dal na příběh, o čem má být příští video, abyste si vybrali sami, aby se vás to prostě bavilo, aby to nebylo takový náhodný. A plno z vás, dal jsem to na výběr Q&A nebo něco jiného, anebo vlog a plno z vás bylo vlog, jeden kluk napsal o lásce, nevím, na čem přímo bych to jakože to natočil, ale nevadí. A snažím se, ale potřebuji vaši pomoc, protože teď ten kanál byl vytvořen před pár měsícema a až teprve před 2 dnema, nebo jak už dlouho jsem vydal první video, což je na YouTube trochu později, abych stihl 1000 odběratelů a 4000 zhlédnutí, myslím. Ale pomůžete mi tím, že právě to sdílíte a tak a moc vám to děkuju. Jsem zapomněl dát jednu věc a to je tohle, jo, česnek, zesený česnek, sušený, se tomu říká nějak. Tam dáme peps, to je jako fakt jeden z největších základů, asi možná řekla paprika. A nám došlo trochu víc, jako včera jsem, když jsem dělal lůžky, jako by s mámou, s mámí pomocí, tak jsem tam dal docela málo, bych řekl, a jako nevím prostě. A šlo to, já to mám trošku víc, papriky. No, takhle, kolik mi dám, fakt já tam dám. Já nevím, ale prostě já koření dávám skoro všechno. Na to si dávám většinou bacha, tak to je. Teďko už kmín, na to se nám docela velký bacha. Když už o něm mluvíme, tak ho tam rovnou můžeme dát, je to tady ten drcený kmín. No, snutku víc, nebo ne. Ono to už tak potom bude dobré. A dám tam majoránku,
Počkejte, ale to si vás, dám tam majoránku, ale to si vás budu muset přesunout. Protože máma mě naučila a vlastně říkala mi, že to má i lepší chuť, když tu majoránku, tady co mám jako v ruce, dáme na dlaň. Jo, a dám třeba, to je dost, ne? Já nevím, ty já taky moc nepřeháním s tou majoránkou, kdyby to bylo fakt jako skoro majoránkový, prostě koření. A vemu takhle, a já to vlastně musím drolit, protože takhle to nadrolím. A na tom potom má větší chuť a jako líp to chutná. Máma mi to řekla, vyzkoušel jsem to a vím, o čem mluví. Jednou mi teď máma poradila a od té doby to dělám jako fakt pořád, když dělám něco s majoránkou. Já jsem se trochu podsvítil takhle profesionálně a tak už musím si, že se mi docela ušpinila ta proteinka, ale to nevadí, já prostě potom uklidím celou tu kuchyni, až udělám špagety. Trochu se mi to pálí, ale já si nemyslím, že to nějak úplně vadí, dá se to. Ale vypadá to hezky, ne? Jako já si myslím, že jo. Že to má nějakou grádu. Nemůžu zapomenout na ketchup. A já si jednu uvědomu věc, že já jsem měl asi dát, nejspíš, tu papriku pustíš, ale máme mi taky jednotka. Ale teď tam dáme trošku sole. Trošku. Nebo taky není trošku, to je docela dost. Ale ne, já tam se mám potom, já tomu vždycky dám potom cukr, jo. Dávat se k tomu na cukr. Někdo to nedává, někdo taky jo, já to teda dávám. Z jednoho důvodu, protože mě to nechutná, když je strašně kyselý takový, prostě slaný, jo, protože to je strašně slaný a mě to nechutná, já to mám radši prostě když už, tak prostě takhle a mám si prostě to nese. A dám jsem trošku potom cukru, ale to až skoro ke konci. No já jsem potom našel kousek mrkve, takže dám to takový kolečka, jako já teda vždycky strouhám, když už, tak to fakt hezky jako nastrouhám, tady to. Ale já tady nebudu s tím na 3 hodiny, já to dělám takhle, ono se splastne a bude to úplně perfektní, jako, jo, a už tam trochu víc vody, protože jsem trošku pálí, vidím to a to i cítím trošku. No, takže teď jsem si tam trošku dal té vody, trošku víc, jako já vždycky dám hodně omáčky, jo, a jsem tak zvyklý, že prostě čím víc, tím asi líp, protože potom to máš toho být prostě i na díl, a to je to, nevypadá to vůbec špatně, mi řekl, jako. Vy to vidíte úplně jinak, než já to vidím trošku tmavějš, ale vy to vidíte světle hodně. Koukejte jo, takhle to bylo. Ne? Yes, teď to prostě má grádu, ne? Yes. Zapomněl jsem tam dát sůl. Ale já jsem ani už při chvilku, ne vlastně tu sůl jsem tam dal, ty vole, já jsem úplně debil. Jo, kečup jsem zapomněl dát, to je ono. Dám tam trošku kečupu. Zase německý kečup, protože prostě bohužel jsem rád, ale bydlím je v Německu. Takže všechno koření skoro, tady bylo německé, ale u vás to bude chutnout úplně stejně, vlastně každý to děláme jinak, takže to, co jsem dal já, tak třeba vy změníte a nedáte. A dám takový kečup. Já vím, já když dělám omáčky, tak on to vypadá jako divně, fakt jako divně, když řeknu divně, tak to myslím doopravdy divně. Vypadá to jak voda, ale potom jak se to zaustí a tak to potom vypadá mnohem líp. Já potom nechám trošku víc vyvařit, trochu víc jakože díl, aby se to vařilo, protože tam je docela víc omáčky, tak trochu splaskne. No, teď nevím, kolik jsem tam dal všechny kečupu, ale já si nemyslím, že by to nějak vadilo. Takhle to zamíchám a nechám to třeba těch 7 minut, 6, nějak asi tak, 5, nechat vařit a samotný jenom promíchám třeba a podíváme se za chvilku, jak to bude vypadat. Tak, jako to přejeme do čistého březu, no teď trošku poliju. Já to potom ještě zamíchám, ale teď musíme zkontrolovat ještě tu omáčku. Jo, takže podle mě to asi určitě změklo, už se i trochu vypařila voda, vidíte ty okraje tady. Takže je to určitě lepší. A teď to asi musíme dochutit, zahustit. A snad se nic nezapomněl. No, podle mě jsou takzvané dělo, jenom tam chodí cukr. To je takzvané dělo taky. Ale my nemáme cukr, děláte si srandu. A víte, co je ještě fest větší bombička? Že mám špinavý spodák. Nevíte, co je dělo? Já jsem úplně těžký fér, já jsem to úplně těžký doladil fakt dobře. Neměl jsem cukr, tak jsem to tak jakože takzvaně vylepšil. Močkovým cukrem. Jo, takže vylepšil jsem to močkovým cukrem. A trochu jsem to ochutnal a vypadá to prostě úplně fantasticky, jako nic by to nezměnil. Možná to chutná líp, i kdybych tam dal
ten normální, jakože fakt normální cukr. Nechápu, jak to, že to může chutnat líp, ale to dělá to prostě líp. A vlastně před chvilkou jsem to i zaustil, nevím, jak to děláte vy, někdo má jišku na to nebo tak, ale já ji nemám a my to většinou děláme klasicky a to je prostě voda a mouku, zamícháš to a nemůžeš to mít žádný jakoby kousky něčeho špatného, jakože kousky mouky. Prostě pořádně zamíchaný, jenom to do toho dáš a má tu konsistenci. Jo, prostě se to nabírá, nevím, jestli to vypadá úplně perfektně, to vidím já. U mě to vypadá ještě líp než teďko. Ale to možná dělá to světlo. No, posvítím, jo. Je wow. Wow! A za mě to vypadá bombově teda. Vypadá to dobře a to je tak nějak. Já teda dám tady fotku, jak no a podává se. Akorát teď jdeme ven vyvenčit synku. Koukali jsme, když jsem dovařil na horory a na pohádky s malýma dětma, takže teďko jdeme vyvenčit a jdu provodit bratrance. A teďko akorát jdeme tou cestou, cestou. A za mnou teďko je můj bratranec a s ním pozdrav první. Pozdrav. A s ním hodlám natočit jedno video, podcast, nebo ne, že podcast, já jako nebudu mít profesionální podcast, ale chci to udělat. Bude takový menší podcast o tom, jak jsme byli v děcáku a jsme se vlastně poznali, protože jako fakt náš příběh je fakt zajímavý. Já se s ním znám jako fakt od malinka, že fakt určitě byl logický bratranec, ale my jsme byli někde jinde, on byl někde jinde, do nějakých let, a pak jsme se poznali, ale to vám řekneme až v tom podcastu, účastníků, tak ho nalezli. A teda s tím souhlasíš, chci video, ne? A potom ještě jedno video, co mě napadlo, a to je jedno, a to mě fakt zajímá a vám určitě se na to těším. A to je, že chci, musíme si dít, co jako, si nepohodili. A to je, že koukáš na to video, ne na mě, koukáš na to video, aby koukal, aby to mířilo na mě ta kamera, OK? No, že to no a hodlám taky natočit s ním i vlastně typy lidí na streamu, typy lidí na sociálních sítích, třeba na TikToku, jo, ty duely a tak. Jako nevím, jestli to někdo dělal, jako z nějakých youtuberů nebo tak, ale já jsem to ještě ani jednou neviděl. Jenom takový ty, jakože když byly výuky online na to několik let nazpátek. Ale napadlo mě právě tady to, protože si myslím, že by vás to mohlo pobavit a je tam určitě plno lidí, streamerů, tomu ukážeme, který vlastně určitě znáte, nebo který vám něco připomíná někoho. Právě před chvilkou jsme byli odnést bratrance, doprovodit k zastávce a teď jdeme se synkou do krámu, jdeme do Lidlu a jdeme rozhodnout jednu věc, co vám za chvilku ukážu. Je rychle připoutat. Já moc. Sedni, zůstaň. A jste se divili, proč jsem měl ty flašky v ruce, no, tak já jsem tady v Německu a tady se flašky recyklujou a máte z toho prostě 25 centů. Počkej. No ještě. Vy to nemáte. Vy budete mít taky ty recyklace, ale až v roku 2007, co jsem viděl na internetu. Segra mi řekla, že jsou originální, tak ji zkusíme najít. Nemohl jsem najít originální, tak jsem vzal tady ty. A jdeme ke kase. Hallo, das sind Sie? Das ist meine. Nein. No, takže jsme to jsme koupili. Ahoj. Jo, pojď se, pojď. Beštel! Naka namin sana, ja mohtot ketekeren koda kana sokerda. Ale ja kana. Takže jsem koupil tyhle pingosky. Teď jdeme domů. No vlastně ne domů, teď jdeme se synou ven. Protože jdeme ještě vyvenčit a pak jdeme domů. A pak uvidíme. To je taková cigánka, jo, jako já ji neznám, ale oni jsou tu sousedi. A jediný sousedi u nás ve vchodě cigáni, protože to jsou Arabi, Němci a tak. A
normálně by to, co nechápu, jak člověk může dopustit to, aby kluk měl 2 kapsy v ruce, aby měl ruce v kapsách a holka jeho ještě ženská, aby nosila toaleťáky. Dá se to obhájit, jakože že to je jenom nic, že to je lehkýho, že to jsou jenom toaleťáky. Ale prostě je to hodně hezký, jako mi to přijde hezký. No a teď budeme Jessinu, jinak se říct, že je nějaká větší tma, ale prostě já jsem venku, jako co mám dělat, že? Já jsem si nevzal světla s sebou, co mám doma. Běž. A vždycky takhle mi pustím Jessinu a vždycky si tady jakože prochází a venčí se sama, jenom já na ní dohlížím. V roku. Ty vole, Jessina, po mě koušeš. Jsem se lekl, vole. Já ti dám, pojď se mnou hrát, ne? Tak pojď ty vole. Ty vole. Dig agresivo. Dig agresivit hund. Agresivit hund, du bist agresivit hund. Ty koušeš mi? Nehněvej. Jessinu. No a... Au! Tak bych asi ten vlog ukončil. Nehněvej! Nesmíš! Dík agresivní, já ti koupím nějakou hračku, bys měla klid aspoň. Tak pojď, ne. Nikdo se to nedozví, že si kousá do bramburek, nikdo se to nedozví. Nehněvej! Na koho se hněváš? Jsi klacek. Já se tě ptám. Dík agresivit, boj. Agresivní, nekousej mi to. Tak pojď ty vole. Mě teďko nevidíte, ale ten zvuk tam bylo a já jsem se sebou pohl. Tak, nevím, co to bylo ten zvuk, asi nějaká uchačka za nebo tak, ale já jsem ji nekoupil, hlavně to jste nemyslete, nebo tak něco jsem mu píšel. Jsi jako vylekal. Tam u vás to máte jiná, já na ní na piči nevidím, když tady mám posvíceno. Nevidím jenom ty oči, ale se zdaral nemám, chápeš to? Tak pojď. No a prostě, já musím takhle stát, abych na něj viděl trošku, protože jestli mě pokouše a já na ní šlápu, nechci na ní ani šlápu, nebo tak třeba omylem, víš? Kdyby kolem mě prošlo, tak bych na ní nešlápl. No, co to máš? No jsem ztratil, nenasatil. Ona je tady a chce si se mnou hrát. Ona zakopla asi. Jestli chcete, tak můžete si napsat tady do komentářů, že chcete vidět, něco prostě vědět o Jessince, chcete nějaký video o Jessince, nebo tak. A můžu určitě se sbírat nějaké fakt informace, kolik je let a co má ráda za pomlsky a takové věci, co umí, na co je naučená a takové věci, kolik je. A třeba by se vám taky mohlo jako líbit, nejsem začátečník, jako jsem začátečník, tady to je úplně první pes. Tady ten pes má fakt velký příběh. Můj nejstarší brácha si pořizoval psa, nebo vlastně pořizoval to její holce, takže švagrovi. A oni ho potom nechtěli, nebo tak, a vzala si ho moje nejstarší ségra. Ta si ho vzala a... Ona jí dostala tu Jessinku asi když jí bylo 2 měsíce. A potom vlastně se stala jedna věc, že vlastně ona na ní neměla takový velký jako čas. Furt chodila do školy, jo, a prostě nebylo to úplně dobrý a taku to litovala, chtěla jí dát pryč, protože prostě ona sama říkala, že by měla mít tak prostě celou lásku o tomu psovi dát, celou pozornost, veškerý čas, ale tím, že ona má důležité věci jako je škola, vzdělání, tak musela dát toho psa pryč, jenom já jsem přemluvil mámu, až ho dala mě, protože já nenávidím jednu věc a jako to říkám i tobě, se na to koukáš a bude si chtít pořizovat jedno zvíře. Když si pořizuješ zvíře, koukej na to, jestli má pořádnou lásku, protože ten pes musí mít, nebo to zvíře, to je jakýkoliv byla rybička, prostě musí to zvíře mít lásku, musí mít prostě jako obstaráno o toho psa, jakože o to zvíře, takže jídlo, pití a takový ty blbosti a musí prostě být, hrát si s tím zvířetem a se psem to je tak, že s tím prostě psem musíš jako trávit docela dost času, ještě že to je štěně, je to docela fakt jako náročný, ještě teďko kolikrát kaká a čurá doma, ale jako snažím se jí to odnaučit, už kolikrát jde a ráno mě zbudí tím, že kňučí a vlastně štěká nebo je před dveřma, jo, škrábe na dveře, to dělají asi vaše psy, jestli máte i, tak to budou dělat asi, nebo tak to dělali někdy i vaše psy, asi možná, jestli máte. A
ona to dělá dost často, že takhle knuče a už vlastně dává jako signálem, že chce jít ven, jenom prostě někdy to nestihne, když je třeba večer nebo tak. Najde synu, protože někde je. Jessie! Tam můžu najít psa. Tady je, to je trubka. Kde není? Vůj. Pojď. Ona si chce hrát zase. Jdeme domů, už jsme docela... Já se vám ozvu, až budeme doma. No a teprve teď jsem přišel domů a hnedka jdeme koukat na Stranger Things, protože jsem neviděl zbylý řady, ty jsem viděl, ale ty novou řadu, co vydali, 5. nebo jakou to bylo, tak jsem neviděl. Dobré ráno, je teď 9 hodin a 8 minut. Před chvilkou jsem stával a musím vám něco říct, jo, předem se vám omluvám za to, že jsem včera nic nenatočil, já jsem byl potom hodně unavený, takže jsme koukali na to Stranger Things, potom jsme šli spát, nebo já jsem šel hlavně spát, že jsem se chtěl koupat, vyčistit zuby, skincare, takový ty základy prostě hygieny a potom jsem šel hnedka nahoru, šel jsem spát a než jsem usínal, tak mě bolelo mě břicho trošku, ale hlavně jsem měl zenici, takže mi to bylo obtížnější jako ještě jako natáčet to, protože prostě já jsem chtěl být hlavně zabalený celý, prostě nechtěl jsem vytahovat ruku a něco natáčet tak teďko, ale potom jsem prostě usl, ráno jsem se zbudil a zjistil jsem, že mě prostě bolí mě hlava, oči, jo, hodně jako. Není to na to, že jsem se koukal na elektroniku nebo tak. Já než jsem usínal, tak já jsem nekoukal na elektroniku, protože jsem prostě unavený. Nekoukal jsem ani na telefon, na nic prostě. Já jdu doktorovi s mojí ségrou a s mámou a já teď to video už asi ukončil, protože prostě nevím, co bych ještě vám ukázal dneska, ještě musím toto video stříhat, abych ho mohl vydat už dneska, anebo zítra ráno, nějak brzo. A děkuji vám, co jste dokoukali až sem, jestli jo, tak dejte takovýto emoji s těma 2 srdíčkama, když ukážu. Moc vám děkuju, moc si toho vážím, budu rád za každý sdílení. Tento kanál byl vytvořen před pár měsícema a já jsem až teprve teď začal natáčet, to znamená, že nemám takový čas na to, abych stihl 4000 zhlédnutí a 1000 odběratelů za ten 1 rok, protože už mám vytvořený jakože půl roku skoro, takže já to za půl roku musím nějak dotáhnout a věřím, že prostě s váma to dám, takže budu rád za každý sdílení, za úplně veškerou pomoc, za hezký komentář nebo cokoliv, jo, a ten odběr hlavně a děkuji vám moc, takže já se s váma loučím a čau. Čau.